Aleno, dobrý den. Ahoj, Heidi. Ahoj. Jaká první otázka by tě potěšila? Jak se mám? No a jak se máš? Krásně. Jaké otázce bych se naopak měla vyhnout? Třeba jak to dělám, že tak dobře vypadám. Vidíš, a já myslela, že by to mohlo být, jestli už se stačila načančat. No, jelikož jsem věděla, že přijdete a nechci lidi vystrašit v televizi, tak ano, jsem načančaná. Tak pojďte dál radši. Děkujem. Jsi raní ptáče nebo sova? Jak kdy. Dneska jsem byla raní ptáče, dneska jsem byla skřivan, protože jsem měla nějaké povinnosti, takže jsem stávala docela brzy, ale ráda si někdy pospím, respektive spíš mě to potom přepadne odpoledne, takže si, když můžu, klidně na 20 minut lehnu. Jak jsi začala dnešní den? Dnešní den, jako každý den, jsem začala procházkou s Edou. Mm-hmm. Káva nebo čaj? Káva. Jo, mimochodem, nedáš si kafe? Moc ráda. Piješ jí s cukrem nebo bez? S cukrem, hodně cukru, hodně mlíka, všeho hodně. Já když něco dělám, tak na 100%. Džus pomerančový nebo jablečný? Pomerančový s prosekem, jako mimozku, klidně i po ránu. A jablečný klidně samotný. Tvoje typická snídaně? Nic moc. Káva, rohlík, paštika, sýr, salám, prostě něco takového obyčejného. Kdy máš nejbližší vystoupení? Dneska, za chvilku. Kolik vystoupení máš v průměru za měsíc? Je to různý. Každý měsíc je trošku jiný. Tak třeba červen, září nebo to léto, tam v tom červnu bude 20 vystoupení. Ale třeba v dubnu jsem měla jenom 4, takže ono je různý se to. Nejenom zpíváš, ale i tančíš. Chodíš někam na lekce tance? Už moc netančím, ale měla jsem takové období, to mé country období, kdy jsem chodila na lekce, kdy jsem se učila klogovat, to znamená americky stepovat, učila jsem se country tance, protože jsme dělali hodně televizních vystoupení se souborem Karamelka, která se právě věnuje tady tomuhle country tancování. Takže to jsem chodila pravidelně. Teď už tak jako, že si vždycky vzpomenu na nějakou choreografii a poskočím si na jevišti. Ovšem pozor, já o tobě vím, že ty sama si učila travesty umělce tančit na vystoupení. Kdy to bylo? Jo, to je pravda. To je právě to mé country období, já tomu moc country neříkám, ale ano, kluci z Travesty Show si vybrali písničku Když kauboj spí a chtěli k tomu i choreografii, tak jsme ji trošku zjemnili. A naučili se to, no a potom před Lucernou vyprodaným sálem jsme to, já jsem to teda zaspívala společně s něma i zatančila. Lichotí ti nebo tě uráží, když travesty dělají Heidi? Proč by mi to mělo urážet? Naopak, ale já jsem pro ně trošku, bych řekla, neuchopitelná. Já nemám specifický hlas, nemám specifický účes, jsem taková prostě obyč, takže nevím, ale myslím si, že nebýt jich, tak už dávno nespívám, protože právě jejich zásluhou, kdy všichni travesti začínají písničko, když se načančám, se z téhle písně stál megahit. Když ne tancem, jak se aktuálně udržuješ v kondici? Já se moc neudržuji, já nerada cvičím, ale jediné, co dělám, tak chodím, protože mám Edu, takže chodíme na dlouhé procházky. Ale teď jsem začala docházet do jednoho salonu, kde mi jednou týdně připevní takové žehličky na bříško a rozbíjejí mi tukové buňky. Takže to je jediné, co pro sebe dělám. Edo, pojď sem. Všichni obdivují tvoje nohy. Stačí ke štíhlým a pevným nohám procházky s Edou? Určitě tomu napomáhá, ale myslím si, že tam velkou roli hrajou geny. Kolik kilometrů denně nachodíš? No, když máme volno, tak docela dost, to těch 10-12 kilometrů dáme. Ale když pracuju, tak samozřejmě to tak hrozný nebo tak úžasný není pro Edu. A chodíme, já s ním teda vždycky ráno první vstanu a jdeme na takovou 2-kilometrovou procházku, aby ho trošku unavila. A potom samozřejmě podle toho, jak mám čas a jak nemám čas. Co chceš? Dej mi pacinku. Tak. A druhou. Výborně. Děkujka. Proč si Edo vydala jméno Eda? Eda podle papíru je bodyguard. Paní chovatelka říkala, vy jste teďka sama, vy budete bodyguarda potřebovat, takže já mám bodyguarda Edu. Ale nechtělo se mi mu říkat bodíčko, nebo body.
A Edu jsem vymyslela, nebo to bylo proto, že můj pravnuk měl kdysi nějakýho plyšovýho pejska nebo medvěda, nevím, co to bylo, a říkal mu Eda. A trošku se do něho vtěloval, když ho bolelo bříško, tak říkal, Edu, bolí bříško. A já v té době, když jsem už Edu měla objednanýho, jsem byla u rodiny a toho Edu jsme tam hodně probírali a já jsem odjížděla s tím, že můj pes bude Eda. Kolik mu je let? 5,5. Proč máš tak ráda rasu knírače? Já už jsem jednoho knírače měla, takže vím, do čeho jsem šla. A já si myslím, že lidi si vybírají pejsky podle toho, jací jsou sami. A knírač je strašně chytrý. Umí být i poslušný, ale je taky strašně svéhlavý a tvrdohlavý. A to jsem přesně já. Je Eda taky mazel? Jsi mazel? Je. Ovšem, když se k tobě někdo přiblíží, hlídá tě a vrčí? Ne. Ne, to se zatím nestalo, protože mi zatím nikdo nechtěl asi ublížit. Ono se říká, že knírače vycítí, když se jeho pán nebo panička bojí a že potom začnou chránit, ale mě Eda nechrání. Eda všechny vítá s otevřenou náručí. Je Eda aktuálně jediný muž ve tvém životě? Ano, a myslím si, že to tak i zůstane. Jedna věc, kterou tě muž okouzlí? Musí být vtipnej. Věc, která tě na chlapovi na dobro odradí? Když je to bručoun. Kdy naposledy si přijala pozvání na kávu? Tak to si nechám pro sebe. A prozradíš, jaké to bylo? To si taky asi nechám pro sebe. Jsi romantička? Asi ne, jsem spíš pragmatik, ale nějaké romantické gesto mi vždycky udělá radost. Jak podle tebe vypadá ideální rande? Až ho zažiju, tak vám řeknu. Dobře, přijedu se zeptat. Je pro tebe zásadní, aby byl tvůj partner fanoušek tvé hudby? V žádném případě, vůbec, nemusí vůbec o mě nic vědět. Naopak by to asi bylo lepší, kdyby jako vůbec nevěděl, že zpívám. Naopak musím říct, že bych byla ráda, kdyby měl stejný vkus na muziku jako já. Když máš volno, jsi radši mezi lidmi nebo sama doma? Mezi lidmi. Jak relaxuješ? Jsem mezi lidmi, bavím se a potom spím. Když máš klidný večer u televize, co z nabídky televize Prima si pustíš? Já mám ráda VIP vraždy. Taky bych občas někoho zavraždila. Zpíváš, tančíš a taky moderuješ. Pořad televize Prima, jehož jeden díl by si ráda odmoderovala? Asi máme rádi Česko, na to se ráda taky koukám. Heidi, nedá mi to. Dočkají se přece jenom tvoji fanoušci na koncertech písničky Když se načančám? Vždycky. Já bez téhle písničky nesmím odejít z pódia. Jednou jsem to udělala a musela jsem se vrátit. Děkuji ti za tvůj čas, Heidi. Ať ti to stále zpívá a tančí. A přeju, ať za tebou přijde i nějaká fajn příležitost na moderování. Jo, to by bylo fajn. Já děkuji, že jste přišli, děkuji za návštěvu a teď už vypadněte. Svět celebrit, módní trendy, kosmetické vychytávky a zdravý životní styl. www.primaženy.cz